Čau lidi, máme sobotní odpoledne. Dneškem, zaplať pánbu, se startuje další projekt, kdy teda přišel ten den D, kdy já si tady do K1 jdu vyzvednout a přebrat naše nové dvě projektové motorky. Jsem rád, že k tomu došlo ve spolupráci s firmou jak Yamaha, tak tady ve Štěrboholech s prodejnou K1, kde teda díky spolupráci se můžeme těšit na spoustu, si myslím, hezkých videí. Děkuji i vám, protože jste nás sem dostali, hlavně vy diváci. Víceméně to bylo i projektově z naší strany chtěný od začátku se k těm motorkám dostat, takže pro mě dnešek je víceméně sváteční a moc se těším a pojďte se podívat se mnou na ty naše kopretiny, s kterými asi teď rok budeme hrát. Tak jdem. Dobrý den. Dobrý den, já vás zdravím, dobrý den. Zdravím. Teď se vám budu věnovat. Jasně, dokončujete, co je potřeba. Kam z Rozíma na krám jdeme, běžte se podívat ještě na 76, já se budu věnovat tady. Sedání, jo. Abych ho zase nevyplačil, zbytečně nevyhnal s tím motorky. Nevyhnal. Dobrý krásný. Zdravím. Dobrý den, ještě jedno, já se omlouvám. Hrajte se administrativně, máme všechno nachystané tady. Jasně. Přesuneme se na dílnu, předáme si fyzicky motorku. Jasný. A pak doděláme tu administrativu, to nejméně bavící se. A řekneme si, jak tomu tu, jak jich zajet. Přesně tak, protože to si řekneme všechno. Jo, tady máme všechno, klíče, zakázky. Paráda. Krásný příběžek na klíče, aby paráda. Se to tam netlouklo. Paráda. Samozřejmě. Venkem si tady proběhněte k prvním garážovým vratům. Já si vás tam... Potkáme se tam. Jo? Super, super, běžím, děkuju. Vypadá to, že klíče máme, motorky už jsou připravený, tak jdeme na to. Nemůžu se dočkat. Takže ještě jednou vás vítám v království hraček dospělých chlapů. Pojďme se vrhnout na předání dvou krásných motorek. Jednu teda nachystanou na 35 kW, co bylo vaším přáním. Což je A2, to je tato? To je tato, přesně tato, tak. Jasný. A pak plná verze 55 kW, takhle na oko nikdo nerozezná samozřejmě. No tak to je boží. Vypadají holky moc hezky. My je teda ještě dostaneme do nějakých projektových barev, takže se ještě budou trošku dolepovat. Tohle je jakoby syrový stav zatím. Nicméně pointa je taková, že samozřejmě než to dostanou žáci na hraní, tak na to musíme najezdit nějaký kilometry, že jo. Víceméně jde o předání serových kusů, to znamená, musíme natočit první tisíc kilometrů, přesně tak. Což bych byl rád, kdybychom si nějak vysvětlili, jak to máme udělat, protože těch lidí, kteří si kupují novou motorku, nám přibývá a ty informace ne vždycky jsou úplný, tak aspoň za Yamahu k danému typu nějakým způsobem, ať máme z čeho čerpat. A druhá věc je teda, že by mě ještě zajímalo, protože my jsme se o tom bavili, ale určitě by to zajímalo i naše diváky, čím se dneska ty výkony uzavírají. To znamená, samozřejmě všichni víme, že jezdí nám po silnici spousta motorek, které mají papírově uzavřeno, ale uzavřený nejsou. Nicméně tady už u těch nových strojů samozřejmě nějaký omezení karburátoru nebo něco nepřichází v úvahu, protože to už je všechno stříkačka. To znamená, přesně tady se tak už asi přehrávají palivový mapy. Palivový mapy a plus ještě, teda prvním krokem je samozřejmě snížení těch přírub sání. Ty se tam dávají menší, dává se tam pro jistotu ještě šroubek zajišťovací, aby ne každý v garáži to dokázal udělat. A pak se samozřejmě kvůli tomu upravují ještě mapy. To znamená, že tam sice není žádný blombování, ale ten uživatel ne, to stejně ne. Už nějak... Ale ten šroubek je tak bezpečně vymyšlený, že to z tohohle důvodu takhle dělají. A to znamená, že ta motorka teda nejde do tolika otáček vytáčet, nebo nejde, přesně tak, ve spodku je ta motorka stejná, akorát se nedá vytočit do těch maximálních rychlostí toho plného výkonu. To znamená normálně, že třeba, já nevím, standardně ta MT7 je schopná je třeba 170-180 km, při tom sníženém výkonu se dostává do 140 třeba jenom. Jasný, jasný. A co se týče pole otáček, tak chodí do...
tam je to 10 000 hranice. Až po zajetí samozřejmě. Tam se do těchto hranic nikdo nedostává. Tam je to všechno, půlka vlastně toho zajetí je vždycky půlka škály, co ta motorka v otáčkách nabízí. K tomu se ještě dostaneme, to si řekneme podrobně, ale mě teď spíš jde o to tak, že jestli jsem to pochopil správně, ta otevřená verze točí až 10 000, ta zavřená verze... Točí to stejně, akorát ubejvá výkon. Jo, takže síla. Se dostane do stejných otáček, ano, ale ve svým podstatě... Otáčkama to omezený není, ale jasně. Výkonem samozřejmě. To znamená, mám pocit, že jedu jak drák. Přesně tak, akorát, že nejedu. Hlídá, že úplně ano, nejedu. Ano, tak. Přesně tak. No tak super. Tak jo, tak tohleto, v tomhleto mám jasno. A teď teda k tomu samotnému zajíždění, tak jak bych to měl teda nějakým způsobem provádět? Hele, prvotně bych začal asi motorickou částí, nebo všeobecně těma technickýma částma, které jsou dost povinný pro každého toho začátečníka. Motoricky je to o těch otáčkách, co jsme se bavili, že není možný prostě tu motorku od syrovýho motoru točit do plnejch, tudíž se drží ten uživatel v půlce škály těch otáček, co ta motorka nabízí. Po ujetí třeba 500 km už si může dovolit ten člověk přejet tuhletu hranici, plynulým přidáním plynu samozřejmě, předjede auto, zařadí vyšší kvalt a dostává se zpátky k těm půlkám a to musí vydržet těch 1000 km. To znamená, já bych těch prvních 1000 km se neměl dostat přes těch 5000 otáček jinak než krátkodobým víceméně zatížením. Přesně tak, přesně tak. Jo. Plynulým krátkodobým. Žádný dlouhodobý prostě určitě ne. Tak, takže každopádně tak jako každému stroji první hned vytáčení do ostrých otáček rozhodně uškodím a víceméně to ublížím. Ten smysl té první tisícovky, nebo lépe řečeno po té první tisícovce, jestli se nepletu, tak se mění volej. Přesně tak. To znamená, že dochází víceméně k té první tisícovce jako ve smyslu proplaku toho motoru. Proplach a zároveň opotřebení. Opotřebení převodových malý šponky, části, přesně malý šponky, tak. Kovový věci, co se tam mohlo zadehnout všude někde, tak aby se dostalo během té první tisícovky pryč. Proto taky ten motor nezatěžovat a neriskovat to, že by došlo k poškození. Přesně tak. Který se pak bohužel přenáší do těch kilometrů dál. No, to je to škoda prostě. Lépe řečeno jinými slovama, můžu tahat, nebude se dít nic, motor se mi sice nepřestane točit, ale zkrátím životnost motoru třeba na polovinu. Přesně tak. Že mi najezdí Yamaha, předpokládám, tak 500 000, ne? Co? Ne? Tak klidně, proč ne? O trošku ne? Míň. O trošku míň, dobře. Každopádně jako... Ale motoricky samozřejmě kvalitní ty motory dělají určitě. To jako bez pardonu, bez pochybu, prostě použitý materiály jsou hodně kvalitní, takže. Ale ta první část prostě první část je hodně důležitá, prostě je rozhodující v tom, abych tu životnost samozřejmě měl tak, jak to vyrobili, tu nejdelší. Tomu rozumím, takže tím je daný, co třeba palivo. Mám tam dávat 95. Palivo všeobecně doporučují 95, ne, už vůbec ne v záběhu. Jsou lidi, kteří to samozřejmě chtějí nahrazovat 98 nebo těma 100% oktanovými benzínama. Je to zbytečný, ten výrobce to nedoporučuje, je to dimenzovaný z té fabriky tak, aby to dokázalo jezdit s tímhletím benzínem. Jo. To znamená, my samotný za Yamahu nedoporučujeme nic jiného než 95. 95. Jasný. To znamená, při tom zajíždění určitě neudělám dobře to, že se rozhodnu, hele, dám tomu drahý benzín, sportovní a udělám... To je stejný krok jako s těma otáčkama, přesně tak. Takže je to určitě přesně obráceně, zůstat na 95. Jinýma slovama, když tam natankuju 98, tak zrovna tak tomu, nebavím se teď v tom záběhu, ale v tom budoucím provozu, tomu motoru asi neublížím, že jo? Ne. To jako jde o to, aby si někdo primárně nemyslel, že tomu udělá dobře ta 98, tak. Ale zjistit si, jak u výrobce nebo v manuálu, který je vlastně ten benzín doporučený. Přesně tak. Jasný. No, dobrý, tak to benzín máme jasný. Co volej, bude mi ubejvat během té tisícovky? Nemáme s tím zkušenost, že by ubejval ten volej, zůstává to všechno na maximálních hranicích v tom záběhu. Neděje se to, nezjistili jsme to, že by něco takového mělo být. Samozřejmě je to o tom užívání uživateli všeobecně, že jo, samozřejmě, ale nezjistili jsme, že by ten úbytek tam nějaký měl být. Nicméně kontrola, i v těch vyšších kilometrech. Kontrola probíhá tady. Kontrola samozřejmě, každý ten uživatel má možnost si zkontrolovat jak chladicí, tak i olejovou záležitost. Jsou dole na těch motorkách klasický měřáky voka minimální, maximální hranice. Vokínko, jasný, jo, vokínko, samozřejmě je dobrý tu motorku mít na rovině postavenou a kouknout se za to za studena. Za studena. V tom vokínku, plný vokínko, tři čtvrtě, půlka, čtvrtka? Ono v podstatě se nikdy v těch motorkách by nemělo být nalito po maximální hranici, protože samozřejmě práce toho voleje se mění při ohřátí samozřejmě. Znamená, takže je lepší to mít někdy lehce pod tou hranicí, tý maximální, jakoby... Mezi tři čtvrtě a přesně tak. Přesně tak. Najít si nějakou takovou optimálku. Když už jsme na této straně,
Co ten řetěz během té tisícovky? Vydrží ten řetěz během té tisícovky určitě krásně vydrží, ale musí ten uživatel nejenom mazat minimálně dvakrát během 500 kilometrů, to znamená čtyřikrát během ujetí toho zajetí všeobecně, a dotahování určitě ho nemine, každýho. Ten řetěz má tendenci se povolovat, záleží na tom, jak ten uživatel, kde tu motorku používá, když bude jezdit víc po městě, kde to bude o rozjezdech, tak samozřejmě ten řetěz se povolí rychlejc, když bude jezdit mimo město, tak tam to povolení nebude tak markantní. Ale určitě se prostě během těch tisíci kilometrů minimálně dvakrát musí dotáhnout. Dobře, klasickým dotahovákem. Klasickým dotahovákem, štelovák z druhé strany. Ne, vůbec ne, matka je vždycky na jedné straně, pak se to povolejí ty centrální štelováky. Kontrolní body nebo jsou tam krásně vidět ty rysky, vlastně vždycky musí být ty rysky souměrně na každé straně stejně. Jasně. Jo, a zase samozřejmě je dobrý to mít i na rovině, prostě když si to člověk líp se to maže ten řetěz, že jo. Takže nějaký stojánek třeba pořídit je klidně. Rozumím. A když jsme byli ještě u té chladící kapaliny, tak tady je někde vidět expanska. Ta je tady expanska, ta je tady na té straně. Jasně. A zepředu je vidět krásně zase minimální a maximální hranice. Samozřejmě ten uživatel by neměl vycházet z toho, že všechno je hlídaný řídícíma jednotkama a kontrolkama, a jako správný motorkář by si to měl samozřejmě oblest. Měl by se sám začít stávat měl by se začít stát motorkářem a víc s tou motorkou jakoby soucítit. Co se týče toho, té první tisícovky, to jsme si řekli. Nicméně, jak se teda začít dostávat do toho vyššího spektra těch otáček? Jako, asi když teda jsme si řekli, že můžu v té druhé pětistovce těch kilometrů nějak krátkodobě zatěžovat, tak za prvý, pokud mám teda jezdit kolem hranice 5000, tak to krátkodobé zatěžení stejně nebude k hranici 10, ale výším tak dejme tomu na 7,5, dejme tomu na to krátkodobé předjetí. A jak se potom dostávat do těch vyšších spektr těch otáček? Najdu tu tisícovku, vyměním volej, pak už je to jedno a můžu tomu kýdlit. Pak už člověk přesně po zajetí už se k tomu může chovat, takže využívá celou tu škálu a jenom na něm si ještě třeba nějakou dobu vydrží, anebo to dělá od začátku. My to doporučení máme prostě vydržet hlavně těch 1000 kilometrů. Pravda je taková. A pak už je to na tom uživateli, jestli chce prostě. Slyšel jsem takovou možná pověru, nevím, to si ověřím teď, že víceméně ten motor je srdový do nějakých 3000 kilometrů a že až od 3000 kilometrů vejš, de facto sedá úplně jako do maxima, a pak už bych s ním za předpokladu samozřejmě, že ho mám ohřátý do provozní teploty, můžu dělat, co chci. Přesně tak. Je to tak nějak. Je to tak. Takže vlastně mám první tisícovku striktně na nohou a pak dejme tomu je na mě, jak si nastavím to zvyšování a zátěž toho motoru během těch dalších 2000. Přesně tak. A já třeba zase doporučuji žákům, že já když teda už jsem nějaký motorky taky zajížděl nový, tak já víceméně to zatěžování krátkodobý dělám třeba především v kopcích, že jakoby zatáhnu, donutím roztáhnout ten motor z nižších otáček pěkně do těch vyšších, pěkně plynulé, ale tahat si ho. Zatížení, v tom největším zatížení, která ta motorka zažívá. Aby nikoho nenapadlo, že si má vzít tu motorku na dálnici a zajíždět jí tím, že otočí heftem nakonec a letí na šesku 100 km. To je špatný přístup. Rovině, což je samozřejmě hloupost. Tam. Tak jenom si to ověřuji. Jo, správně, to máte naštudovaný rozhodně. Naštudovaný ze života, ano. Přesně tak, život je nejlepší učitel. Nás učili ještě na 105 a 7, 3,5 a na motorkách, kde si člověk šrobovákem něco spravil, ale což tady už asi, tohle je taky podstatná věc, co je asi potřeba říct, co vůbec můžu nebo nemůžu sám. Předpokládám, je na to nějaká záruka? Na tu záruka je na to standardní 2 roky na tu motorku. Těch 2 let, dobře. Je mi jasný, musím se starat o řetěz, budu si dolejvat volej, předpokládám, že se dozvím od vás, kterým typem voleje mám dolejvat. Určitě. Nebo to najdu zase v servisní knížce, nebo v případě asi v manuálu, který tam přesně je, ale ten volej stejně volí ten prvotní, kdo to tam nalili, že? Takže tam bude někde štítek, předpokládám, pod sedačkou nebo někde, to je mi jasný. Volej, dolejvání, řetěz a co dál, můžu třeba, když ta motorka začne chrchlat během těch 2 let, si vzít svíčák a jít bádat nad životem a začít vyndávat svíčky? Nedoporučuju to, pokud mám věc v záruce, tak samozřejmě využívám autorizovaného servisu. Myslím, že je nejlepší prostě. To znamená jako, stejně tady už i přesto, že ten uživatel to zvládne samozřejmě sám, nikdo to nepodceňuje, tak určitě během těch 2 let, během té záruky, nechávat to opravdu na autorizaci, na lidech, kteří jsou tím proškolení. A to znamená, neměnit se radši v těch 2 letech ani brzy. Ne, v podstatě pro toho uživatele čistě je to opravdu jenom o kontrolování maximálně, samozřejmě tlaku v pneumatikách, kontrolování ty řetězové sady a případně vizuální kontrola těch kapalin
aniž by to byla potřeba, říkám, je to všechno hlídané přes ty budíky, přes řídící jednotky, ale je to takový to prvotní a jediný, co ten člověk s tím zvládne. Jasně, rozumím. Jo. No, tak to je asi k tomu vyčerpávající odpověď, mě žádná jiná rozumnější otázka nenapadá. Předpokládám, že se servisem je to Yamaha mít problém nebudu. V rámci toho, že by se mi to někde zastavilo během první tisícovky, určitě ne. No a nestalo se nám to pak, ještě. Pak uvidíme dál, jak to bude fungovat. No, jako každopádně nějaký Yamahy už v autoškole máme, takže určitě je to moje srdcová záležitost, takže vím, co v těch motorkách je, co umějí, takže já nepředpokládám, že by to tady bylo jinak a že bych byl nějaký zklamaný z toho. Takže já se moc na ty dvě hračičky těším a dělá mě radost hlavně ta A2, ta 35-ková verze. Právě se mi líbí, že ten projekt se podařil dohodnout takhle, nebo lépe řečeno, že ty žadatelé budou mít možnost zkoušet v obě dvě ty verze, právě jak na tom plynu, jak na té živosti a udělat si vlastní názor. Ale každopádně ještě jedna věc, ta mě vlastně zajímala. Předpoklad je, že mi teda 18, udělal jsem si A2 a teď chci v uvozovkách ušetřit. Když si koupím tu 35-kovou verzi, ano, lze ji rozšířit potom, v případě, že si rozšířím i řidičák, šoupnout se zpátky s ní do Ačka? Lze to, je samozřejmě daleko lepší a míň finančně nákladnější si objednat motorku s plným výkonem, objednat kit toho sání, samozřejmě včetně toho šroubku, přehodit to na tu menší záležitost a vrátit to zpátky, protože když objednáte motorku s 35 kW, tak to není jenom o těch přírubách, ale zároveň i o jednotce. Tak to rád slyším, že jsme to udělali správně, protože jo, máme správně. My to i doporučujeme každému, prostě, protože víme všichni, že nikdo nevydrží na 35 kW, každý bude chtít jít prostě do toho maxima, co ta motorka nabízí, takže to vždycky uděláme, takže objednáváme motorku s plným výkonem, snížíme to díky těm přírubám, upravíme to diagnosticky samozřejmě mapou a pak se to vlastně přehodí zpátky a zase se to udělá tím samým způsobem. Je to míň finančně nákladný, je to vlastně jenom o tom kitu. Tomu člověku zůstane ten kit s těma většíma přírubama, to má doma v krabici, až přijde správný okamžik, samozřejmě dá se krabice, doveze se to k nám, my to přehodíme zpátky a má plnou verzi. A v podstatě takže i při prodeji je možnost potom i těm dalším zákazníkům v úvozovkách nabídnout obě ty verze. A že to je pak k ničemu každému. Já jsem samozřejmě s tímhle zkušenost nemám žádnou. Může se to nějak projevit i na chodu toho motoru nebo na životnosti toho motoru, že si zvykne, dejme tomu první dva roky být zavřený a pak ho otevřeme? Můžeme se tam něčeho bát? Toho bych se nebál, protože by to oni sami neumožňovali. To snižování těch výkonů. Takže pokud to takhle někdo... Ne, tam jde jenom o to, že vlastně vy ten krouťák, potom ten vyšší, toho vyššího výkonu, zase si ten motor zvykne brzo. Jo, že samozřejmě ty spodní otáčky na té motorce nejsou až tak důležitý, byť je to dvouválec, ale tam jde o to snížení toho výkonu, který se opravdu děje až v těch vyšších otáčkách. Jo. Tam se tomu určitě neubližuje. No to je... Pokud člověk udrží těch 1000 km záběhu, tak si myslím, že té motorce neublíží vůbec nějak. No tak za mě super, vyčerpávající, tak já... Asi všechno jsme si řekli, tak já moc děkuju. My děkujeme, určitě, nemáte vůbec za co. Brzo se uvidíme, najezdíme. Brzo najezdíte, ale... určitě brzo najezdíte 1000 km, 100%. Rádi vás tady na servisu uvidíme. A ať vám to hlavně slouží a plno spokojených zákazníků. No, stejně jako nám. No, doufím. A vítejme nové jednostopaře, takzvaně. Tak. S rozumem. No, s rozumem, přesně tak. Kolama na zemi. Pořád. Tak díky. A... Není za co. Mějte se ještě jednou moc díky. Díky. Naschledanou. Naschle. No a pro vás bývá jenom těšit se. Mějte se. Čau.